Čaute lidi, já jsem Adam a já vás vítám u prvního dílu z Minecraftu. A to je ze serveru MineLC, není to český server. A dnes vám chci ukázat minihru PvP Games. Takže půjdeme třeba na 11. Jde o to, že vezmete vlnu a snažíte se ji přenést k sobě a postavit ji na určitý místo. Jenomže to 2 vlny by bylo moc jednoduché. Takže já jsem modrej, Kiruna. A tam už jsou nějací 2 červení. Si zastřelit. Mě taky zbíl. Sakra. To jsme mi zhodili. Jdeme znova. Moc nebudu mluvit, protože stejně zatím nemám co říct, když tak něco řeknu. Musím soustředit na hru. Docela ten těžký s lagama. Jo, jednou jsem si mu. Tak a já teďka půjdu do... No, tak jsem tak trochu spadl. Tak jdeme ještě jednou. Mimochodem, mohli jste si všimnout, že mám ten šrpek. To jsem na ukázce toho serveru, to bylo jako moje první video, neukazoval. Protože, no, to máte jedno. A tak já jdu na to. No, a jsem mrtvej. No a asi už jste tu hru poznali, já vám vysvětlím, co tam dá. Že tam lezete do takového, dá se říct, altánku. A v tom jsou vlny a ještě nějaké věci na cestu zpět, abyste nějak přežili. A to bude pro tento díl asi všechno. A zatím čau.